Likvidace dokladů. Pojmem likvidace v pohodě označujeme úhradu dokladů. Vrátíme se do agendy banka a založíme nový doklad. Pohoda nám nabídne dialogové okno, kde vybereme likvidaci výběrem. Z nabízených dokladů k úhradě vybereme jeden a vložíme jej do dokladu. Vložením se vyplní i suma, variabilní symbol a všechny údaje dokladu. Pokud klikneme na záložku likvidace, vidíme zlikvidovaný doklad. Pokud založíme nový doklad a v dialogovém okně vybereme expresní likvidace dle VS, pohoda nás vyzve k zadání variabilního symbolu. Po jeho zadání a kliknutí na Enter je automaticky vyhledán doklad, který odpovídá zadanému variabilnímu symbolu. Založíme nový doklad, vybereme expresní likvidace dle VS, kdy zadaný variabilní symbol odpovídá více dokladům. Pohoda nabídne všechny takové doklady a my provedeme ruční výběr požadovaného dokladu.